Roškotovo divadlo v Ústí nad Orlicí zahájilo jarní sezónu za doprovodu hudby muzikantů ze Základní umělecké školy Jaroslava Kociana. Pomyslná vrátka do nového období otevřelo celkem 9 souborů a orchestrů, které předvedly, co během zimy na zkouškách nacvičili. O bohatý program se postarali smyčcové, dechové či kytarové soubory, mezi které patří například Kociánek, Sweetwood, Trio Emo, Strings, ale i symfonický orchestr Dekapoda. Je to koncert, který zahajuje velmi náročné pro nás období, kdy budeme jaksi zúročovat práci s našimi dětmi přes zimní období. Jako první již tradičně vystoupili ti nejmladší z přípravné hudební výchovy pod křídly Lenky Lipenské. Kromě písniček se seznamují s notami, hudebními nástroji a učí se zvládnout přirozenou trému před vystoupením. Tréma je do určité míry zdravá, takže vždycky přijde. A u těch malých dětí člověk nikdy neví, co se prostě stane, takže já jenom doufám, že na nic nezapomenou a hlavně, že si ten pořad taky celý užijou. Poté, co si děti vyberou svůj nástroj a naučí se na něj základy, mohou si zahrát společně s kamarády v triu či kvartetu nebo zkusit hru ve větším hudebním tělesu. Do smyčcového souboru Kociánek chodí nejmladší houslisti a violončelisti, kteří pak mohou dále hrát v orchestru symfonickém. Hraju půl roku na housli v Kociánku a mně se líbí skladba pár havranicopánků. Na závěr večera se představil symfonický orchestr Dekapoda pod vedením Miluše a Lenky Barvínkových. V jejich repertoáru se objevila jak klasika, tak i melodie z filmu Tanec s vlky. O překvapení se postarala skladba od Leroye Andersona. Prim v ní hrál neobvyklý hudební nástroj, se kterým to nebylo až zas tak jednoduché. Je problém, že si člověk taky nemusí trefit do těch tlačítek, anebo si můžou zaseknout. Takže když se to uprostřed skladby zasekne, tak to není úplně sranda, člověk to musí jako nějak rychle zase jako odseknout. Ať už vás zaujala melodická hudba či zajímavé hudební nástroje, přijďte se podívat i na další koncerty pořádané Základní uměleckou školou a podpořit mladé hudebníky svým potleskem.